Já vás vítám u dalšího videa na kanále Létající kokřík. Jsem moc ráda, že jste se na kanál vrátili. A dnešním tématem bude pejskařská hláška Štěňátko z toho vyroste. V dnešním videu se dovíte, co to je sebeodměňující chování, kdy začít s výcvikem, proč s ním začít a o dvojčatech, příčině a následku. Tak, jdeme na to. On z toho vyroste. Tuhle klasickou hlášku docela často slýchám a já bych chtěla říct, že on z toho nevyroste. Tak, určitě ne, nic se neděje jen tak bez příčiny. Jo, to my zase máme tady, ale jdeme na to. Takže kdy začít s výcvikem nebo výchovou? S výcvikem a výchovou toho pejska se začíná i hned, jak si psíka dovezete domů. Další, proč? Proč s tím začít takhle hned? Protože si do budoucna ušetříte odstraňování hodně problémových chování, protože ten váš pejsek si to chování nevžije. Vemte si situaci, která se dělala ještě před nedávnem, kdy se doporučovalo začít chodit se psem na cvičák až od půl roku. Já z osobní zkušenosti vám můžu říct, že takovej majitel přišel s tím půlročním psem, nejlépe velkýho plemene, ten pejsek toho majitele tam dotáhl a pak to vypadalo, že my jsme toho psa krotili, takový krocení divý zvěře. Protože to bylo tím, že ten pes už si zažil hodně a hodně zlozvyků, protože ten pes vlastně do téhle doby vyrůstal jen dříví v lese a najednou my jsme mu udělali nějaký režim. Což je úplně jako zbytečný proces toho psa, pro toho psa i pro toho pána. Bylo to taky zapříčiněné tím, že se tahle ta informace cvičit psa až od půl roku uváděla v různý kinologické literatuře, ale bylo to tím, že jsme tady ještě neměli ty nový výcvikové metody, takže ten pejsek moc nechápal tyhle ty, do toho půl roku tyhle ty korekce fyzické, tak se doporučovalo s pejskem cvičit až od půl roku, což já si myslím, že je docela v dnešní době, kdy už to děláme trošku jinak nebo hodně jinak, tak je to blbost toho pejska nechat růst jako dříví v lese, když už mu můžeme hned za mlada ukázat, co teda jak dělat má, jak se chovat má, protože pak, když chceme to chování, bychom chtěli to chování odbourat, vy, který začnete cvičit později, vy začínáte na bodě minus 300 a my, který začínáme hned, se jsme na bodě 0, ten pejsek to chování nemá vžitý. Tak, kdy začít s výcvikem? Proč? Ještě jedna věc, pokud vy se přihlásíte na nějaký cvičák do nějaký psí školky, nečekejte, že vám tam toho psa vycvičí. Oni vás jako majitele naučí, jak vy máte cvičit toho svého psa. Takže psí škola není o tom, že se tam cvičí psy, ale v podstatě se tam učí majitele, jak mají učit svého psa. Jo, je to takový, že vy si ty informace pak odnášíte do dalšího života a můžete je použít u dalších a dalších psů. A opravdu, když zase řeknu z mých zkušeností, pokud se nám ty lidi vracejí na ten výcvik, tak už je to hodně vidět, že už s tím psem automaticky, jak se ho přivezou, začnou pracovat, vědí jak a ten pes je daleko míň v úvozovkách problémovej. Takže je to o tom, že na psích školách se většinou vychovávají pánici než pejsci. Je to i z toho důvodu, že na té hodině se toho tolik nestihne, jako vy, když s tím pejskem žijete doma. A víte, jak na to. To jsem chtěla říct, že některý zase majitelé berou toho výcvikáře jako boha. A taky se mi stalo, že toho pejska cvičí jenom na cvičáku, což je veliká chyba, protože pejsek se učí každým okamžikem a vy ho můžete cvičit každým okamžikem ve všech prostředích, protože chcete, aby ten pejsek byl vychovaný ve všech prostředích, protože se nám třeba stávalo, že ten pejsek na cvičáku poslouchal a nikde jinde neposlouchal. Protože věděl, že ten páníček se na tom cvičáku má ten čas na něj, má tu pozornost zaměřenou na toho pejska a když už vlastně na toho pejska a když se dostal do jiného prostředí, tak věděl, že ten páníček nebude vnímat, ten pejsek nebude cvičený, nemusí poslouchat a tak. Takže
Tohle jen chtěla jsem vám říct, výcvik psa o tom, že se to naučíte vy a pak to naučíte vy ty vzorce chování, jak se máte chovat ke svýmu psovi, ne že vám ho někdo jako tím, že se přihlásíte na nějaký kurz, odchodíte 10 hodin toho pejska vycvičí, o tom to vůbec není. Tak, ale to odbočila. Tak on z toho vyroste. Pokud vy byste aplikovali tenhle ten systém, že přijdete až půl roce, toho pejska necháte jako dříví v lese, tak se vám objeví chování, než problémový chování, který pramení, že to je ze skupiny sebeodměňujících chování. Já to řeknu teď konkrétně, je to skákání, štěkání, tahání na vodítku, honění zvěře, kradení ze stolu, sexuální chování. Je to chování, který patří do té skupiny sebeodměňující, což jak už ten název napovídá, že ten pes, když to dělá, tak se vlastně odměňuje tou prací, tím děláním toho chování. Tak, tady vám teď představím dvojčata, příčina a následek. Tak, vezmeme si třeba to tahání na vodítku, klasický, každý se s tím setká, každý. Pes tahá z několika příčin. Vezmeme si tu první, tak první bude, že pes chce nový pachy, je zvědavý, je to mladý pes. Chce nový pachy, příčina, chci nový pachy, jdu na tom vodítku. Co ten pes udělá? Ha, já začnu tahat toho psovoda, budu se ho snažit přetlačit. Tím, že já začnu tahat, ten psovo trošku zrychlí, protože já už jsem nějaký pes, opřu se do toho obojku a ten následek je co? Dostanu ty pachy. Takže on tím, že začal tahat, tak dostal ten následek, tím, že začal tahat, tak vlastně dostal ty nový pachy. Takže to, že tahá, je odměňovaný. Což je docela těžký tenhle ten kruh přeseknout. A vy, pokud jste majitel štěněte a začnete hned od mala, pejsek vám jednou, dvakrát zatáhne, řeknete si, aha, proč tahá? Je, on chce ty nový pachy, má rypák úplně uzemně celý šťastný, že má nový pachy. A vy mu řeknete příčina, začne tahat a vy se zastavíte. Tím vlastně tady přijde to mínus. Já začnu tahat a stejně nic nedostanu, vždyť je to marný. Jo, když tady byste přišli tam půl roce, tady si už měl tenhle ten vzorec, tahám, dostanu víc nových pachů zažitej, tak máte daleko horší pak práci s tím ho to odnaučit. Stejný je to třeba s tím lovením zvěře. Příčina. Mám silný lovecký put, protože že je to moje biologická potřeba, některý si to tak mají, to schánět si tu potravu, vidím tu zvěř, ona se hejbe, následek je ten, že jí jdu prohnat. Zase se mi vyplaví ty endorfíny, protože jako ten adrenalin běží, a ono mě to utíká, já jsem ten lovec. Jo, takže ten následek, ten pes je strašně spokojený, ani tu zvěř nemusí chytit. Jo, příčina, vidím, jsem celý nabuzený, následek je, chci vyběhnout, sobotně zarazí, ten pes je třeba na té stopovce a řekne mu, hele ne, zvěř se nehodí a on jakoby, pak příště, když uvidí tu zvěř, tak nedostane ten pozitivní výsledek a už tam nebude mít takový táhlo tu zvěř honit, takže je důležitý, aby vy jste tam neudělali ten bludný kruh, vidím zvěř, proběhnu se, bude zábava. Jo, stejně to třeba i s tím skákáním, přijdete domů, pes celý nadšený, pánček přišel domů, jo, začne na vás jakoby to nadšení, následek je skáče na vás, a jaký je výsledek? Ahoj miláčku, no co udělá příště samozřejmě, celý ten řetězec je pozitivní, takže to vlastně ještě to chování příště zvýší. Na tohle hodně pozor, pak jsem tam mluvila třeba kradení ze stolu, příčina, já bych si to dal, to dobrý na stole, následek jenom tak na ten stůl vyskočím, výsledek, já si žral jsem to, jo, a zase už tam má ty plusový bodíky, do toho, jak jsme si říkali, do té svý kasičky, a už se to chování utvrzuje. Tak, takže vždycky koukejte na tu motivaci, proč to ten pes dělá, jo, co mu to psovi přináší, protože je takový český pořekadlo, že ani kuře nehrabe zadarmo. Což se mi hodně líbí, ve výcviku psů to platí. Ta motivace může být i negativní, jo? Nemusí to být ten takhle růžový a pozitivní. Byla jsem na psím táboře, byla tam holčina 16-letá s australským ovčákem. Australský ovčák, pejsek takový jako trošku labilnější, byl jako z výstavní linie.
A holčička slepě věřila těm instruktorům, který neměli vůbec cit pro psy. A stalo se to, že třetí den ten pes byl hrozně přetažený, nebo teda druhý, třetí den už vysílal signály, že ten pes toho má dost, že ta forma výcviku se mu nelíbí a že by to chtělo něco změnit. Takže ten pes, to byla ta příčina, měl toho dost, byl unavený, následek byl ten, že vymyslel, že nevyleze z té chatky. Schoval se tam pod postel, výsledek je, holčina tam brečela, instruktorka tam tak stála, lomila ramenama, protože nevěděla, co s tím pejskem a jediný, co jí napadlo, ten pamostky a zkus toho pejska vylákat. No samozřejmě ten pejsek viděl, že kdyby vyšel z té chatky, tak ta buzerace na tom place začne dál a to kolo se bude znova, ten koloběh se znova nastartuje, takže ten pes jí nebyl z chatky, ta tam brečela, instruktorka lomila ramenama, takže tady byla motivace, nechci cvičit, nevylíz. A tomu psovi se furt vyplatilo nevylíz, protože viděl tu holčinu s tím pamlskem, jak mu ho vnucuje, pojď, jdeme, pojď, budeme cvičit, tak právě dělali úplně to naopak. Takže jo, tady máte to sebeodměňující chování. Ještě jsem zapomněla, když už tohle video je určený majitelům takhle mladých pejsků, ještě tam často patří sexuální chování, kdy ten pes okolo toho roku začíná pracovat s tou svojí sexualitou, honí se mu ty hormony, že jo. Samozřejmě, jak ten pes dospívá a následek je to, že začne nakrývat ruce těch majitelů nebo skákat po té noze a tak a provádět tak sexuální chování, což se hodně často stává. A výsledek teď záleží na vás, pokud toho pejska necháte, tak tomu pejskovi se vyplavujou, hodně se mu vyplavujou ty pozitivní hormony, takže to chování je posilováno a příště ten pes to udělá jako samozřejmě a záleží na vás. Já tady v tomhle případě a vždycky, když ten pes to zkusí hned od začátku, říkám absolutně ne na ty majitele, protože stačí opravdu u tohohle chování, protože ty hormony se zřejmě vyplavují hodně, ty pozitivní, stačí to udělat párkrát a ten pes toho má, jak bych to řekla, ten pes toho má takový jako rituál a je neodbytnej. A když to nedostane to, co chce, když toho psa zavřete, jo, už se mu začnou honit hormony, on už jde na vás skočit, vy se naštvete, zavřete ho a už to chování má trošku zažitý, tak je hodně nešťastný, vyje, kouše, klec a tak, protože ty hormony, ty pozitivní, se tam vyplavují opravdu hodně. Takže hnedka v začátku bych tohle chování utla. A jak vám to udělá poprvé, vzpomeňte si na mě, i hned nesmíš klidně toho psa, odejděte z místnosti, nenechávejte to chování rozjet, jo. Protože jednak i s tím vývojem toho pejska, jo, já ho chápu, že ty hormony tam má splašený, ale nebude si to prostě vybíjet na mě. Jo, stejně je to s tím očuráváním doma, pokud máte pejska okolo roku, pes vám začne čurat doma, jakoby značkovat, je to hodně odměňující chování, protože tím, že on si to označí, chce si to osnažit, to svoje teritorium, následek je, že se vyčurá, tak vlastně dostane to, co chce, jo, dostane to označení toho teritoria, já jsem tady doma a je to hodně pro něj hodně odměňující, protože zároveň si vyprázdní ten močový měchýř a zároveň tam dá to své razítko. Takže tyhle ty dvě chování, to vám říkám extra, hnedka v začátcích potlačujte, stačí udělat, aby vám to udělal jednou, jo, i hned na něj naběhnete, ne, nesmíš, i kdyby to měla být fakt tvrdá jako fyzická korekce, protože jsou to chování, které jsou hodně sebeodměňující. Třeba u toho sexuálního chování, asi to sami víte z vlastního života, že jo, jakmile tam nastanou ty pravidelné pohyby, které zároveň i ten mozek uklidňují a jsou tak rychlí, aby ten mozek neměl vlastně šanci myslet na nic jiného, ten vlastně mozek i u toho vypne a dělá ty stejné pohyby, monotónní pohyby v té velké rychlosti, takže i ten mozek se jakoby na chvilku vypne a zároveň tam přidává ty pozitivní adrenaliny, takže je to chování, který je hodně, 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 hodně sebeodměňující a pak u těch psů bývá hodně,
hodně často problémový, jo, stejně to i s tím učuráváním, ale tohle je třeba zajímavý. I teď u lidí, já to třeba řeším teď u sebe, že ten mozek je tak chytrý, že si řekne, co tělu chybí, jo, takže příčina, pokud ten pes, nebo člověk, má nějaký těžší období a spotřebuje hodně živy, nebo se špatně se stravuje, následek je, že to tělo volá po konkrétních potravinách, jo, pokud vy se špatně stravujete, to tělu dochází energie, tak ten mozek vyšle ten následek a ten následek je to, že dostanete chuť na rychlý cukry anebo na tučné věci, které mají za úkol rychle doplnit tu energetickou zásobu. Jakmile ji doplníte, tak prostě takový to jo, takže to je třeba taková příčina, proč některý lidi jsou tlustý a závislí na cukru. Jo, samozřejmě není to jenom jakoby nemůžu to říct takhle obecně, ale jsou i takový lidi, jo. Každý člověk je trošku jiný, má ty hormony nastavený jinak, ale v podstatě takhle funguje tělo všech živočichů, jo, ta motivace je dostat do těla rychlý cukry, rychlou energii, příčina je toho, že prostě se špatně stravuju, nebo že jsem měl teď nějaký stresy a následek je, že žeru jak nezjednaný, jo, tak to je potřeba si třeba uvědomit a změnit ten následek, protože když tam ten následek nebude, tak se to chování nezažije, protože každý problémový chování někdy něčím bylo posíleno, pochváleno a to je potřeba si uvědomit. Nevím, jestli to tady udělala hodně těžký, ale děkuju za pozornost, kdyby něco, klidně to pak jako můžeme ještě rozebrat, ale jenom si pamatujte, že to sebe odměňující chování a ptejte se, proč to ten pes dělá, kde je příčina, protože pokud vy vyřešíte tu příčinu, tak se vám to chování nebude mít proč opakovat. Pokud vy tu příčinu jenom potlačíte, dám příklad, pes tahá na vodítku, chce nový pachy a vy uděláte to, že za každý to zatáhnutí vy ho budete korigovat. Tak ta příčina tady bude furt, já nevím, třeba 80, třeba 60%, a vy budete muset tu korekci udělat větší, aby ta příčina, tu příčinu přehlušila ta korekce. Jenže po čase se pes naučí netahat. Když pes netahá, nemáte ho proč korigovat a ten pejsek, on zapomíná, že tam přišly nějaký korekce. Že jo? Takže on najednou ty korekce z toho, já nevím, třeba 80% začnou padat na 70%. Ten pes to pozapomíná a takhle to padá, až se to dostane na tu stejnou úroveň a on si říká, ale tak proč já vlastně netahám, mě se netahat nevyplatí, jo, takže vám zase začne stoupat ta příčina, už jsou na stejný to a už se takhle perete a zase tam musíte dodat tu korekci, abyste tomu psovi jako osvěžili, hele, netaháš, protože když začneš tahat, tak to bude daleko horší, tak přijde ta korekce, jo, která bude daleko horší než ta příčina, takže vy tu příčinu jenom potlačujete, ale neřešíte ji, jo, takže proto, pokud byste to řešili tou korekcí, nebo tak by se vám to chování vracelo, jo, samozřejmě to tahání na vodítku je hodně složitý problém, protože tam ještě padá otázka sebekontroly toho daného psa, která se tam musí vybudovat a posílit, ale je to takhle, pokud byste vy to korekcí chtěli potlačovat, protože ten pes chce ty nový pachy, tak tu korekci tam musíte dávat pak ten celý život, když tam dáte tu příčinu. Když vy vyřešíte tu příčinu, ten pes chce ty nový pachy, můžete to třeba vyřešit tím, že začnete dělat nose work, chceš nový pachy, chceš čuchat, chceš třeba lovecký plemeno, OK, já ti dám tedy čuchací vyžití, není problém, a udělat z toho třeba takovouhle svoji přednost, tak ten pes pak už nemá takovou potřebu čuchat. A následek je takový, že automaticky třeba netahá na vodítku, dávám příklad, jo? A vy máte nějaký sport, kde toho pejska můžete vyvít, kde můžete zkoumat, kde můžete skládat ty různé zkoušky. Třeba. A zároveň, protože ta příčina je už třeba tím, že to je lovecký plemeno, který šlechtěně by mělo dobrý čuch,
tak ten následek, ta motivace je tam vždycky pozitivní. Jo, takže máte sport, který bude odměňovat, vlastně bude to za sebe odměňující sport, toho se to bude fakt bavit. Tak jo, ježiši, zase úplně zabrousila, kam se nechtěla, ale nevadí. Tak jo, děkuji moc za pozornost, kdyby něco, tak se klidně ptejte, jsem moc ráda, že jste se dokoukali až do konce, děkuji vám za váš čas, budu moc ráda, když dáte odběr, dáte like.